Takže krásný růžový den dnes vám přeju. Protože se podíváme na vítěze kategorie růžových vín a klaretů. A při té příležitosti bych řekl, že prožíváme takové malé, možná i velké déjà vu, kdy v loňském roce se vítězem této kategorie stal Cabernet Cortis Rosé z vinařství Matula. Letos se vítězem této kategorie stal Cabernet Cortis Rosé z vinařství Matula. A vinařství Matula je odkud? Dolních Dunajovic. A proč se stal vítězem této kategorie? Protože má nejlepší růžový. Protože má... Komise usoudila, že má nejlepší růžový. Cabernet Cortis. A ve chvíli, kdy komise hodnotí ta růžová vína, tak to všechno bez ohledu na kategorii, teda na odrůdu, vlastně chutná velmi podobně. Velmi podobně to voní. Hmm. A tak tam skládáte ty jednotlivé odrůdy, jednotlivá vína a pak přijdou kabernety. A on to vyskočí. Pak přijde Cabernet Cortis a on to všechno přeskočí. A je to naprosto neuvěřitelné. Neskutečně nabité víno, které sice na jednu stranu má velké množství zbytkového cukru, ale na druhou stranu se tam podařilo jednak zachovat skvělou svěží kyselinu a jednak takové ty pikantní tóny ostružinových listů, černorybízových listů. A tohle to všechno dohromady tvoří takové zvláštní společenství, že to nemůže nechat žádného hodnotitele, ale ani žádného milovníka vína prostě chladným. Tak co tam máš? A tak co já teď mám dodat k tomu vínu, když jsi ho tak pěkně popsal? Já ho nepopsal. Popsal. Tak je to tak, je to opravdu jako velice typický černorybízové. Nejenom ty plody černého rybízu, ale i jakoby ty listy. Ostružiny určitě taky. Je tam taková ta zelená, ale jak ty říkáš, pikantnost. Ne, nevyzrálost, ale taková ta pikantnost. Nádherná kyselina. Takže v té chuti by si člověk ani netypl, že jsme skoro na 30 gramech cukru, ale je to opravdu jako pěkně šťavnaté. No, chápu vítěze kategorie. Ne, ono se jako těžko na cokoliv namítnout proti tomu vínu. Jo? Samozřejmě, ano, byli bychom šťastní, kdyby vítěz kategorie růžových vín byl suchý, ale pokud tady budou takováhle neuvěřitelně, řekl bych, plnotučná vína, tak tam asi není moc velká šance. Není. Spíš žádná. Tak a teď nám řekni, k čemu by sis takovéhle víno dal? Když já na to párování úplně nejsem, ale já bych si ho pěkně podchladila. Já bych si ho trošku podchladila. Já bych ho pila jen tak samotný. Jen tak samotný. U bazénu, na terase, grilovačka s přáteli, za pěkného počasí, za letního večera. Hele, do letního večera už to nevydrží, protože... Vydrží. To jako víno by vydrželo, ale zase tolik není, aby vydrželo až do příštího roku do letního večera. Ale pokud byste chtěli zažít nějaký pěkný večer na terase s krásnou Míšou, tak ji zavolejte a přineste sebou Cabernet Cortis, protože ona chce s vámi prožít tento večer. Já s vámi prožiju turné krále vín. Vyberte si. Asi jsem druhej.